Trailbikeři a výletníci, letní sezóna je v plném proudu a Špičák na Šumavě, kde jsme právě dnes si zahájil jako jeden z prvních už 1. května. Špičák je známý především díky svému propracovanému bike parku, který patří k nejlepším u nás. Zatímco ještě před několika lety byl Špičák ryze sjezdařskou záležitostí, dnes už je to bike park pro širší bikerskou veřejnost. Letošní novinkou je například rekonstrukce trati Black Friday, která je nyní vyhlazenější, rychlejší a celkově jednodušší, takže si ji můžou vyzkoušet i méně zkušení bikeři. Na druhou stranu Špičák stále hostí jednu z nejtěžších tratí Struggle, na které se jezdí pravidelně evropský pohár ve sjezdu. Obecně Špičák hostí velmi rozmanité tratě, můžete se tady svést na vyhlazenějších sekcích, ale také na drncavějších pasážích plné kamenů a kořenů, a nebo si můžete vyzkoušet kombinaci lávek a velkých kamenů na trati Airstone. Špičák je plný nejrůznějších překážek a samozřejmě nejmenších skoků až po ty úplně největší pro profíky a můžete se tady i netradičně skočit z boudy a nebo rovnou do Duchny přímo v zázemí areálu. V zázemí areálu najdete také velmi moderně vybavenou půjčovnu, můžete si zapůjčit sjezdové kolo, běžné horské kolo, ale i elektrokolo a vydat se tu v okolí můžete na nejrůznější bajkové okruhy. A samozřejmě na Špičák vemte sebou klidně i děti, bude se jim líbit na tubingu, na pískovišti a nebo na rozhledně.